12. ročník městské hokejové ligy v České Třebové skončil. Jako již tradičně byly vyhodnoceny všechny tři ligy soutěže i její nejproduktivnější hráči po základní části. Závěr sezóny tzv. CHL patřil na zimním stadionu v České Třebové Novince. To byl zápas mezi vítězem nejvyšší soutěže městské hokejové ligy a výběrem hvězd, tedy nejlepších hráčů z ostatních celků. Duel mezi Proplastem v bílém a All-Star týmem skončil 3-4 pro hráče v oranžovém. Tak s Pestřintovou určitě, už to, že se s hráčem, který se neznáme, my si zahráli, myslím, že to bylo dobrý. Vybíral to Peťa Kvasničku, chtěl postavit mužstvo dobrý, to se mu podařilo, mužstvo ze samých hokejistů. Jo, kluci byli dobrý, byli o kousek lepší, o gol vyhráli, v pohodě. I hned po odehrání posledního utkání se ledová plocha zaplnila zástupci většiny zúčastněných mužstev. Ty týmy, bych řekl, že se ustálili a teď v současnosti se pohybujeme někde kolem čísla 27, nebo respektive loni, nebo letos proběhlá sezóna byla na počtu 27 týmů. V sestavách některých z nich zářili nejlepší hráči sezóny. Nejproduktivnějším kanonýrem se stal Michal Strnad mladší z týmu HC Kačeři Kerhartice. Nejnižšího průměru obdržených branek na zápas dosáhl brankář Martin Preisler. Nejvíce asistencí a bodů celkem nazbíral Miroslav Váně mladší. Oba jmenovaní patřili do kádru mistrovského Proplastu Ústí nad Orlicí. Jsme po roční přestávce, jsme se v podstatě vrátili na první místo, doufáme, že to zase neopustíme. Spokojený samozřejmě se sezónou jsme. Na druhém místě v první lize Českotřebovské CHL skončil Skala tým. Třetí příčku si vybojovali hráči oddílu ADBA Ústí nad Orlicí.